mládeži. Srdečně vás zdravím i dnešního dne. Máme před sebou další slova Pána Ježíše Krista z kázání nahoře. Jsou to slova o dvou cestách. Veď je tou těsnou branou. Prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby. A mnoho je těch, kteří tedy vcházejí. Těsná je brána a úzká cesta, která vede k životu. A málo kdo ji nalézá. Tak to jsou slova, která navazují na slova o tom, že máme jednat s lidmi tak, jak je třeba, aby oni jednali, nebo chceme, aby oni jednali s námi. Tedy o tom způsobu, jak máme jednat s druhými lidmi okolo nás. A jsou to slova velice důležitá, protože Pán Ježíš připojuje v tom je celý zákon i proroci. A tato slova nacházíme právě také za dvojpřikázáním lásky, kde Pán Ježíš říká miluj Boha na prvním místě a na druhém člověk od bližního svého jako sebe samého. Tedy to je shrnutí zákona, o to jde. A toto přikázání je také shrnutí zákona, o to opravdu jde. Chovej se k druhým tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. A tak je to vlastně také to přikázání miluj svého bližního, akorát řečeno jinak, z jiného pohledu, z jiné strany. Aby to pro nás bylo takové pestřejší, jasnější a abychom opravdu se v tom dokázali nalézt. Těsná je brána, úzká cesta. Širokou branou a širokou cestou se jde dobře. Tam spousta prostoru, dá se projít velice krásně, není tam nic tísnivého. Pán Ježíš Kristus říká zvláštní věc, že cesta do Božího království, cesta za úspěchem toho věčného života, cesta do nebe, je cesta, která vede úzkou cestou, vlastně pěšinou, že se tam chází úzkou brankou, nějakou úžasně širokou branou. A že těch lidí, kteří nalézá, není až tak mnoho. Pán Ježíš Kristus tím nechce lidi nějak hodnotit, soudit, rozdělovat, ale říká jasně, že pokud chceme, aby náš poklad nevyrostl, abychom se do nebe dostali, aby naše cesta života šla dobrým směrem, takže nás to bude něco stát, bude nás to stát nějaké úsilí, není to zadarmo. Není to tak, že tady na zemi ta cesta následování je jako v té pohádce, kdy pečení holuby létají do pusy a člověk nemusí nic dělat, jenom ležet a užívat si krásného života. Nerad bych, abychom to vnímali špatně. Na jednu stranu nám Pán Bůh dává požehnání. Dával Abrahamovi, Izákovi, Jákobovi, praotcům a je zaslíbeno všem, kteří jdou cestou života, kteří jdou za Pánem Bohem. Požehnání plnosti i dobrých věcí, i třeba bohatství, šťastných věcí v životě a podobně. To platí, to tak prostě je. Na ty krásné věci se můžeme těšit, protože opravdu to provází život člověka, který jde s Bohem. Tak, jak to Pán Bůh úplně připravil v té konkrétní situaci, to pokaždé je úplně jinak. Ale ta cesta života, to samotné následování, ta podmínka, řekněme, pro to požehnání, je tady. Tady o ní mluví Pán Ježíš. On říká, že to není jednoduché, že to od nás vyžaduje námahu a úsilí. Já jsem přemýšlel o tom a přišlo mi, že se to podobá třeba lidskému tělu, našemu životu. Když se díváme třeba s dětmi na různé filmy o tom, jak naše tělo funguje, tak je z toho naprosto jasně patrné, že to naše tělo neustále bojí, že neustále zvenčí na něj dotírají různé nemoci, různé bakterie, různé viry, které jsou i v našem těle přítomné. A to tělo neustále vlastně musí bojovat, produkovat ty bílé krvinky a různé látky, potit se, aby ten pot, který je slaný, tak na povrchu likvidoval ty různé potvory, které se chtějí dostat do nás a tak. A že vlastně ten život, to, že žijeme, je vlastně dáno díky tomu, že uvnitř probíhá neustálý boj a že my bojujeme a vítězíme. Vítězíme nad tím zlým, co do nás přichází zvenku. A když by to naše tělo vzdalo, ten boj, tak umřeme. Prostě to, co je okolo nás prostě přemůže a je s námi konec. Prostě dostane se tělo do kolapsu a je s námi konec. A tak je to vlastně i na cestě následování Pána Ježíše, že jsme vlastně neustále boji, že tady stále ten zlý, který na nás dotírá a je třeba každý den se mu stavět, každý den obnovovat naši důvěru k Bohu, každý den se rozhodovat, že půjdu jeho cestou, budu žít tak, jak on chce. A to je ta naše obrana, náš boj proti tomu zlému. Každý den se modlit, číst si z Bible, mít společenství s Bohem, mít společenství s ostatními lidmi,
chovat se k druhým tak, jak chci, aby se oni chovali ke mně. Nestarat se zbytečně o věci, o které Pán Bůh říká, že se starat nemáme. Důvěřovat Bohu, že bude se mnou. To je všechno součást toho duchovního boje. To je všechno součást té úzké cesty. Té cesty, která vede do Božího království. Něčeho, co my musíme chtít, musíme vyvíjet aktivitu, musíme prostě o to stát, jít právě touto cestou. Protože je velmi jednoduché to vzdát. Je velmi pohodlné říct, a já ne, já takhle žít prostě nebudu. Já si budu rozhodovat o tom, koho budu mít rád a koho ne. A jestli budu mluvit pravdu a nebudu mluvit pravdu podle toho, jak se mi to bude zrovna hodit a podobně. Já prostě z té cesty sejdu a půjdu tou cestou širokou. A to je vlastně to, že vlastně přestaneme bojovat. A to je jako kdyby v tom našem těle se pomalu začaly vypínat ty obranné mechanismy a to tělo vlastně pomalu umírá. Člověk to nevidí, ještě to nevnímá, ale čeká ho jistá smrt. A tak když jdeme za Pánem Ježíšem, když bojujeme, když jako to naše tělo se neustále staví vůči těm vetřelcům, kteří do něho pronikají každý den, každou chvilinku, každou vteřinu, tak můžeme prožívat zdraví. Můžeme se radovat z toho, že jsme zdraví, že nás nic nebolí třeba, nebo že se můžeme těšit z nového dne a že prostě žijeme, že se můžeme účastnit toho krásného požehnání, co je život. No a tak my, když jdeme za Pánem Ježíšem a každý den bojujeme, jdeme po té úzké cestě a tou úzkou branou, tak se každý den můžeme radovat z toho věčného života, který nám Bůh dává už teď a můžeme se radovat z těch dobrých věcí, které nám Pán Bůh dává. A tak vám chci moc popřát, aby i ten dnešní den jste prožili v Boží blízkosti, statečně bojovali proti těm vetřelcům, kteří chtějí proniknout do toho našeho života zvenku a abyste opravdu mohli zakoušet i to dobré požehnání, které Pán Bůh dává tam, kde lidé ho následují, kde jsou s ním. Mějte se dobře, Pán Bůh s vámi. Ahoj.